Já vám přeju krásný den, přeju vám krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma nástroje našeho ega, aneb jak využívat závist, potažmo žárlivost prospěšně. Ještě jednou vás vítám u dnešního vysílání, které je opakované, protože jsem pro vás se snažila vysílat kolem poledne, ale neuložil se mi záznam, načež jsem se rozhodla, že toto téma je natolik zásadní a natolik důležité, že to pro vás odvysílám ještě jednou. Takže vás vítám zde dneska u vysílání, které bude o tom, jak využít nástroje ega, které nás mají nějakým způsobem negativně ovlivnit, prospěšně pro nás. Pevně věřím, že to pro vás bude přínosný, a jdeme na to. Víte, když se řekne závist, tak neznám člověka, který by se s ní nějakým způsobem nesetkal. To znamená, myslím si, že každý z nás někdy v životě někomu něco záviděl a zároveň, že každému z nás někdo něco záviděl. Možná jste o tom věděli, možná o tom nevíte, ale určitě se tomu tak děje. Protože každý na závist jako takovou kouká ze svého subjektivního pohledu. To znamená, že my můžeme být v situaci, kdy máme pocit, že nám vlastně nic ani závidět nelze a druhý člověk si toto vůbec nemusí myslet a naopak najde v naší realitě, v našem životě spoustu věcí, které zkrátka nám závidí. Víte, já když jsem byla malá, tak můj děda říkal, že to je závist a neboli zavidění. Zavidění. To znamená, že tam je nějaká skrytá emoce, která je neprospěšná a která vlastně se kultivuje zatím, co byste měli vlastně vidět. Jak bych vám to vysvětlila? Protože pokud je nějaká situace, kdy se vám něco líbí, že to závidíte, to znamená například, nemáte vztah, a vaše kamarádka, vaše sousedka, vaše šéfová, vaše kolegyně, to je jedno kdo, vaše sestra, si najde skvělého partnera. Nebo vaše kamarádka otěhotní a vy se marně snažíte x let o miminko. Nebo někoho povýší v práci a vy máte pocit, že zkrátka vám se to nikdy nestane. Nebo někomu zvednou plat, někdo začne stavět domek, zatímco vy bydlíte v nějakém pronájmu, kde se vám tak úplně nelíbí, někdo si koupí nové auto, kabelku nebo cokoliv. Zkrátka většinou závidíme to, co chceme nebo co se nám líbí. Pokud si toto uvědomíme, tak by nám měla logicky se spojit jedna věc. Pokud se nám totiž něco líbí, až tolik, že to závidíme, tak ta prvotní emoce je prospěšná. Jo? To znamená, něco se nám líbí, něco nás zaujalo, chtěli bychom to taky pro sebe a vnímáme primárně radostný pocit, který si někdy ale ani neuvědomíme, protože ten radostný pocit, který vysílá naše duše a říká o něčem, tyjo, to by bylo skvělý, kdyby se mi to stalo, nebo je, tohle to určitě čeká i na mě, nebo určitě se dočkám i já takového krásného vztahu, tak tahle ta primární první radostná emoce, to je to vidění. To je to, co vlastně máte vidět. A to za ní je to, co začne vysílat vaše mysl, vaše ego, které okamžitě tu závist použije jako neprospěšný nástroj pro váš život a začne vám říkat, proč to má on, nebo co ona jakoby dokázala, že už se dostala na tuhle pozici, nebo jak je možný, že on už si koupil auto a je o 10 let mladší než já? Jak je možný, že staví barák, kde na to vzali? A to naše ego se nás snaží dostat do různých pozic podle toho, jak máte nastavený váš mindset. Buď se vám snaží říct, že jste méně cenný, že na to nemáte a že zkrátka toho nikdy nedosáhnete, a nebo se vám snaží říct, že ti druhý měli jakoby štěstí a že vlastně vám se tohle nikdy nemůže stát. A
Obě tyto věci jsou pro vás velmi neprospěšné, protože se po nich budete cítit na prd. Budete mít pocit, že zkrátka jste méně cenní, budete mít pochybnosti o svých schopnostech, budete mít pochybnosti o svých dovednostech, budete přemýšlet o tom, že zkrátka nemůžete v životě tak uspět, jako ten člověk, kterému právě něco závidíte. A je to neprospěšný a ničemu to nepomáhá. A proto bych vám v dnešním vysílání chtěla ukázat dvě cesty, skrze něž se můžete opravdu posunout do prospěšného využívání těchto stavů. Ta první metoda je, pokud závidíte a jste na začátku, to znamená, například pokud uvidíte někoho, kdo si něco koupil, něco, co byste si přáli, nebo vám něco sdělil, co byste si přáli, nebo vám to někdo zatelefonoval. Zkrátka tam je taková ta vaše radostná touha, moc byste to chtěli a pak jí přebije teprve ta závist. Tak pokud to je takto na začátku a pokud dokážete tu informaci vstřebat jako radostnou, tak se v tom bodě zastavte. Ať už byste se nadále cítili jakkoliv, kdybyste rozvíjeli myšlenky, které vám tamto ego bude podsouvat. Protože pokud mi kamarádka zavolá, že je těhotná a já budu chtít být těhotná a nepůjde mi to 5 let, tak napřed přece, když mi řekne moje kamarádka, že je těhotná, tak z toho mám radost, ale hned potom můžu, pokud jsem v tom neprospěšném mindsetu, zkrátka cítit závist, můžu si říkat, tak jim se to povedlo, jí se to povedlo, to není ani možný. A tyto myšlenky začnou nabalovat další podobné myšlenky a uvrhnou vás do emocí, které vám nebudou příjemné. Absurdní je na tom, že vám ani neškodí to, že někomu závidíte, ale vám škodí to, že ty myšlenky přijmete a začnete je kumulovat a díky nim se dostanete do neprospěšného stavu, s kterým se potom velmi těžko hýbe. Takže pokud nějaká takováto informace přijde, která je veskrze hezká, radostná, prospěšná, prostě je to fajn, že si někdo koupil auto, někdo má víc peněz, někdo se bude stěhovat, někdo má partnera, je to pozitivní informace, tak zkuste v tuto chvíli vzít papír a tušku, anebo pokud to u sebe nemáte, tak si to vyťukejte do mobilu a pokud ho taky nemáte, tak si to říkejte v duchu, ve své mysli a odpovězte si na 3 otázky. Okamžitě, jakmile přijde nějaká takováhle věc, která je radostná, ale u který cítíte, vnímáte, že byste to taky chtěli a že můžou přijít myšlenky, které vám to ego podsune, tak okamžitě si položte 3 otázky. Jaké je moje největší přání? Co si opravdu nejvíc přeju? Hned 2. otázku. Proč si to přeju? Jakou mi to má dát emoci? Jo? To znamená, proč chci auto? Proč chci víc peněz? Proč chci povýšit v práci? Chci svobodu? Nebo chci cestovat a chci poznávat nové kultury? Nebo mám pocit, že potřebuju auto pro volnost pohybu, proto abych toho více stihl nebo stihla? Položte si tu otázku a zamyslete se nad tím do hloubky. To znamená, co si přeju, proč si to přeju, jakou mi to má přinést emoci. A pak si napište opravdu hned zatím 5 věcí, které se vám den předtím povedly, nebo 5 věcí, z kterých jste měli radost. A prosím vás, zamyslete se nad tím, protože toto cvičení, pokud vy vykonáte, tak nejenom, že získáte během několika málo týdnů sešit, ve kterém budete mít odpovědi, to znamená vaše záměry, odpovědi na to, co si přejete, proč si to přejete, velmi rychle se vám z těch přání, které se vám tam budou vrstvit v tom sešitě, ukáže, za čím vlastně směřujete a zároveň tam budete mít každý den 5 věcí, které se vám povedly nebo z kterých máte radost nebo jste měli radost, což znamená, že budete oceňovat. A pokud toto budete dělat, tak ten sešit vám bude nápomocný v dalších týdnech, ale co se uděje přesně v tu chvíli, kdy si to napíšete, ať už na papír nebo do toho sešitu,
uděje se to, že to zastavíte v tom bodě, kdy máte potenciál největšího tvoření. Protože ve chvíli, kdy cítíme radostnou energii, takovou tu, jak ta jakoby vzlíná ve vás taková ta energie, třeba když vám sestra řekne, hele, jsem těhotná, tak prvně je, až druhý může být, no a já nejsem, jo? Nebo taky nemusí. Každý má tu situaci jinou. Ale chci vám říct, tam, jak je takový to je, nebo to ti přeju, ta radost, i když ji někdy neumíte dát najevo, nebo ji nevyslovíte, tak to je extrémní pohon pro vaše přání. A pokud v této energii napíšete svoje přání a napíšete dál, proč to chcete, co tím vlastně chcete získat, jakou emoci, dokážete to prožít a napíšete teda ještě 5 věcí, které oceňujete, protože z nich máte radost nebo se vám povedly ten minulý den, tak se začne váš život zlepšovat po všech směrech, aniž byste cokoliv navíc dělali. Takže taková ta závist, ta vzlínající závist, která u někoho může přijít 10x za den, vám dá obrovský nástroj vašeho posunu vpřed. Víte, já vím, že to zní až absurdně, ale vyzkoušejte to, protože to bez pochybností funguje. Druhá věc, pokud už jste se zaciklili v nějaké závisti, která je spíš o žárlivosti, protože závist a žárlivost k sobě mají velmi blízko. Pokud už je to tak, že závidíte někomu něco a vlastně vám vadí ta osoba, vadí vám, že ona to má, takže už tam vnímáte i negativní emoci přímo k tomu člověku. Jo? To znamená, závidíte někomu manžela, závidíte někomu šéfovou, závidíte někomu dům, ale už to spojujete s těmi lidmi. To znamená, máte takový ten pocit, že ten člověk si to nezaslouží, že vy jste vzdělanější, že byste na té pozici měli být vy, že proto nic nedělá a vztah mu funguje, nebo že nějaká dáma nic nedělá a pořád vypadá dobře, nebo rozumíte, když to máte spojený s nějakou osobou, kdy vás to zkrátka užírá a nemůžete se toho až tolik zbavit, tak se zamyslete nad úplně jinou otázkou, než začnete dělat moje cvičení. A ta otázka je, znám toho člověka, vím, co je zatím, opravdu to vím, opravdu vím, že ten člověk má jiný vzdělání a nevzdělává se třeba jinak skrze zkušenosti. Opravdu vím, že ona pro svůj vzhled nic nedělá, že doma necvičí, když to nevidím, že se nestará. Opravdu vím, že ten jejich vztah funguje tak, jak si myslím. Opravdu to tak je, vím to na 100%. Protože domněnky vás dovádějí na cestí a nutějí vaše ego znova a znova vám je prohlubovat tak, aby vy jste se cítili hůř, abyste se začali s těmi lidmi porovnávat, abyste se začali s nimi, jakoby s nimi vnitřně soutěžit. A to se egu moc líbí, ale vám to vůbec neprospěje. Vy se budete niterně cítit mnohem a mnohem složitěji. Víte, já když jsem byla malá holka, tak jsem chodila do první třídy a přišla jsem jednou domů, byl tam dědeček u nás a on mi říkal, co je, já říkám, no víš dědo, mě už tve, teď si vymyslím jméno, Klárka, protože ta Klárka prostě úžasně hraje na klavír. A říkala jsem, to vůbec není fér, je jí taky 6 a prostě to umí, no tak to má od Pána Boha, tenkrát jsem říkala hodně z vesmírku, ne od Pána Boha, ale bylo ti myšleno to samý. Já jsem jí měla pořád v hlavě, že prostě takhle maličká holka od školky hraje na besídkách nádherně na klavír a nějak jsem jako to nemohla přijmout. Já jsem jí opravdu záviděla, že to tak je. A pamatuju si, že můj děda na mě tak koukal a vnímal, a tam mi to došlo, že to opravdu funguje, že už to je zaciklený, že jakoby na to často myslím,
a že si myslím, že bych taky tak měla umět na klavír a že to není fér, že jí to takhle jde. A on mi jenom řekl, chceš to taky umět? A já jsem říkala, že jo. No a děda šel a přihlásil mě do hudebky. A já jsem prostě chtěla umět na ten klavír taky. A děda teda mě přihlásil, a ne jednou týdně, jak se tenkrát do Lidušky běžně chodilo, ale přihlásil mě tam třikrát týdně a řekl, ať si to teda vyzkouším. A já jsem začala chodit na ten klavír a vydrželo mi to teda do dneška, už nechodím do Lidušky, na klavír hraju, ale šlo o to, že najednou mi došlo, a to velmi rychle, během několika týdnů, kolik se zatím schovává tvrdý dřiny. Protože my jsme první rok cvičili jenom stupnice a nějaký jednoduchý písničky. A já si pamatuju, jak během několika málo týdnů jsem přišla za tou holčičkou u nás ve škole a že jsem jí říkala, že je neskutečný, co všechno zkrátka ona se musela naučit, než hrála tak, jak hrála. A bylo to pro mě obrovskou, ale obrovskou lekcí, protože mi došlo, že my často, když jsme v zacyklený závisti, tak závidíme lidem to, co zkrátka umí, ale nechceme vidět už to zatím. Jo? My vidíme, že někdo, já nevím, je v televizi, nebo hraje ve filmu, nebo vidíme modelku na přehlídkovém molu, nebo vidíme někoho, kdo vydělává velký peníze, ale už nechceme vidět to, co je zatím. Zkrátka zavíráme před tím oči a ta cesta k tomu je opravdu složitá. A já vždycky říkám, že kdyby my jsme tu pozornost dokázali dát z toho, co zkrátka vidíme a co nás půdí k těm negativním myšlenkám, k tomu, co můžeme udělat my, abychom se mohli posunout na té naší osobní cestě, tak pro sebe uděláme velmi, velmi, velmi mnoho. Víte, kdyby každý den, v každou chvíli, kdy máte pocit, že si někdo něco nezaslouží, někomu něco spadlo do klína nebo z nebe, chcete-li, jste udělali jeden jediný krok, který povede k naplnění toho, co si přejete vy, tak za rok je těch kroků hodně. Je jich spousta, víme, kolik má rok dní a to se někde zúročí, takže je to celý jenom o té vytrvalosti a o koncentraci naší pozornosti na to, co chceme docílit. Takže pokud někdy se cítíte prostě sevření v závisti, pokud žárlíte na někoho, že někdo něco má, někoho má, s někým mu to vyjde, vězte prosím dvě věci. Ta první emoce je, že byste to chtěli taky. Zkuste v té radostné energii si odpovědět na ty otázky, o kterých jsem tady mluvila. A pokud už to nejde, pokud máte zacyklenou závist, která přešla do žárlivosti, máte to spojený s nějakou osobou a nemůžete se toho zbavit, tak se prosím vás zastavte a položte si otázku, jestli opravdu víte, co tomu ten člověk obětoval a že to je tak, jak vy to vidíte. Protože v 99% případů je to buď jinak, anebo kdybyste viděli ten objem té práce a těch činností, které ten člověk tomu obětoval, tak už to ani nechcete. Já si pamatuju, že mi říkal jeden klient, že strašně, strašně záviděl nějakému klukovi, který vyhrával zápasy v judu. A říkal, že si to hrozně přál a že prostě naběhl do té tělocvičny, že se s ním domluvil. No a že po měsíci ho to přání opravdu pustilo. Tam totiž se to láme. Tam poznáte, jestli je to opravdu váš záměr, jestli zatím chcete jít a opravdu to naplňovat krok za krokem s tou vytrvalostí a vydržet u té činnosti. A nebo tam poznáte, že to není vaše cesta. Že opravdu vaše cesta tudy nevede a že to je cizí záměr, který možná se vám líbil na tom vrcholu, když jste viděli, že někdo stojí na té bedně vítězů, ať už to je s nadsázkou myšleno na jakoukoliv oblast, ale že vlastně, když jste si zvědomili, co všechno k tomu vede, tak to až tolik nechcete. A pokud dokážete toto do sebe implantovat, pokud dokážete toto pochopit a uchopit a ve vašem životě
používat, tak se začnou dít zázračné věci. Protože začnete se koncentrovat na to, co chcete docílit vy. Přestane vás zajímat, že někdo vyhrál zápas v judu, anebo že někdo se stěhuje do velkého domu. Začnou vás zajímat věci, které chcete dělat vy, které jsou pro vás důležitý. Ne pro toho člověka, a který se jenom zdáli hezký, ale který jsou pro vás natolik důležitý, že jste schopni a ochotni tomu něco obětovat a jít za tím. A to je ta startovní čára, kdy pokud to dokážete, tak začnete naplno naplňovat svůj život, začnete si užívat každý jeden den, protože budete vědět, že jste na cestě a že ta cesta je proces a že směřujete k vašemu cíli a ne k falešnému, k cizímu cíli, který vás jenom zmátl tím, že se vám tam v dálce na tom piedestalu zdál prostě krásný, úžasný a dokonalý. Já vždycky říkám, zvažujte, co chcete, zvažujte, co si přejete. Protože to, co se vám na první pohled může zdát fajn, pak sebou nese spoustu starostí a problémů a můžete zjistit, že to ve finále vlastně vůbec nechcete. A ta energie už vás potom k tomu jaksi jakoby navádí. Takže zvědomte si třeba právě hned teď dneska, co opravdu chcete. Vykašlete se na to, co chce kdo kolem vás a co docílil kdo kolem vás, pokud vás to neinspiruje, ale pokud vám to nutí právě neprospěšné myšlenky typu, že mu to pak závidíte. Přitom ale kdybyste to měli, tak vás to vůbec nenaplňuje, protože to není vaše cesta. A vraťte se sami k sobě. Vraťte se sami k sobě, připojte se sami k sobě a vyražte znova. Protože to má obrovský, ale obrovský smysl. Já vám sem dám k záznamu tohoto vysílání ještě jeden link, který považuji za poměrně důležitý k tomuto tématu. Takže pokud budete chtít a pokud potřebujete, takzvaně lidově řečeno popostrčit, tak si pusťte ještě záznam toho druhého videa. Jinak, úplně v rychlosti, 16. dubna jsem v Plzni v papírně s Járou Duškem, 26. května jsem v Olomouci s Honzou Rakem a mezi tím jsem v Praze v Radotíně a v Bukovnu, ale tam, co vím, už je vyprodáno, takže tam je asi zbytečné vás ještě zvát. Pokud jinak se chcete vidět ještě jinak osobně, tak 1. června na Den dětí křtíme Lunu 2 kmotrem Jára Dušek. Akce proběhne v divadle Kampa v Praze a vstupenky budou každým dnem na jejich webu v prodeji. Pokud zvažujete, jak otevřít mysl vašich dětí, pokud opravdu chcete, aby se naučili už v útlém věku tvořit štěstí, což oni uměli, než jsme do nich začali zasévat takové ty naše strachy a vzorce, tak jim otevřete knížku Luna z Luna a začněte jim ji číst. A sami uvidíte, co to začne dělat. Co to začne dělat s energií u vás doma a co to začne dělat s vašimi dětmi, které možná mají trápení ve škole, na prvním stupni, ve školce, i na druhém stupni ve škole a málo kdy si s tím vědí rady. Zkuste jim dát nástroj, který dokáže donutit děti, aby se vrátili zpátky ke svojí podstatě, ke svojí duši a aby začali vnímat problémy úplně pod jiným úhlem pohledu a ta řešení, která je potom budou napadat, budou vlastně vaší rodičovskou a velmi, velmi, velmi milou vizitkou. Takže mi napište mi o zkušenostech s knížkama Luna z Luna anebo Detoxikuj život, budu moc ráda. Pokud přijedete na živou akci, tak si přijďte pro podpis, klidně pro obětí, nebo mi něco sdělit, budu taky moc ráda. A věřím, že toto vysílání pro vás mělo smysl, i když dneska se nám povedlo až na potřetí a pevně věřím, že tady zůstane i záznam.
Mějte se krásně.